aby tady nic neplatíme z těchto. Ne, jenom se posad v klidu. No to já nemůžu. A komu to dám? Ne, to tady ne. Kdyby to bylo v nějakém veřejném prostoru, ale tady posad se k nám. Já děkuju. No přesně, přesně. Já to jenom. Ano, a vidíš na klonku. No jo. A Vítku, kam se hlásíš? Na mě není soustále. Pardon. To právě od mladí domová Kristýna, myslím, to má stavební zůry. A ty chodíš do stejné střídy s Danem? Vypadá se těmi nás chodila do toho Thank you.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že jsme se tady sešli v takhle zajímavém počtu na dnešním absolventském trojkoncertě. Však si vypněte i zvánění. Já už si ani nevzpomínám, myslím, že to je, já jsem to teda nepočítal, ale je to tak už 5 let, co u mě někdo dokončil ten první cyklus hry na klavír, zpravidla to ty děti časem vzdají, když zjistí, že už to není tak jednoduchý jako na začátku a prostě už se to neobejde opravdu bez té usilovné, cílevědomé domácí přípravy. No a letos máme rovnou 3 absolventy. Já jsem tak jako říkal, čím mohl být ten rok zvláštní, kdy u mě začali, jestli třeba nebyla konjunkce Saturna s Merkurem nebo něco takového. No ale každopádně přeji všem třem, kteří se nám dneska představí u klavíru, aby pokud budou mít nějakou tu trému, která tak jako přichází, že jo, občas, tak aby se jim podařilo ji přetavit do pozitivní energie, kterou naopak pak vloží do té hudby. A začneme symbolicky, protože hra na klavír, to je vlastně taková daleká plavba. A dalekou plavbu nám teď zahraje Karolína Štolbová. Thank you.
jsem přemýšlel nad tím, jak sestavím ten dnešní program, tak nejdřív mě napadlo, že to seřadím podle sluhových období, nejdřív dáme ty Bachy, ty Vanhaly, ale pak mě napadlo, že to naopak co nejvíc roztříštím, abychom si uvědomili, jaký je kontrast mezi těmi skladbami. Dalekou plavbu zkomponoval Jiří Horáček. Je to člověk, který dlouhá léta působil na základní umělecké škole v Mladé Boleslavi a zemřel před 2 roky, takže jsme si ho takhle připomněli. A teďka přeskočíme do baroka. Ano? Takže teď to bude tedy Johann Sebastian Bach. Zkrátka každá skladba má svoji náladu a s tímto záměrem byla komponována. A na interpretovi je, aby tohle do té skladby dokázal vložit. Samozřejmě interpret sám je také do značné míry takový skladatel, protože kdyby tomu tak nebylo, tak by vlastně všichni ty věci hráli úplně stejně. Čili ano, interpret do toho vkládá něco ze sebe. Ku příkladu, poslechněte si na YouTube, jak hraje Glenn Gould Bachovou preludium C-dur. To je něco úplně jiného, než na co jsme zvyklí, tyhle ty strašně známé skladby. No a nyní tedy od Johanna Sebastiana Bacha, to ovšem bude jiná skladba, nebude to preludium C-dur, ale bude to invence, a jsme se byli s tím číslem, číslo 3, a tu nám zahraje Matěj Hake. Přijde na řadu básník klavíru, jak říká polský skladatel Friedrich Chopin, jeden z nejznámějších klavírních skladatelů. A bude to preludium, také velmi známé číslo 15. Podle toho čísla to možná si nějakou znát nebudete. Říká se mu dešťová kapka, protože uslyšíte, jak se tam neustále opakuje jeden tón, myslím, že je to gis, a to právě jako jsou ty dešťové kapky, které si můžeme představovat, že padají třeba na parapet někam jinam. A zahraje nám to tedy Vítek Tošnár. Chopin, preludium číslo 15.
čase se přesuneme o jedno století dozadu, konkrétně do druhé poloviny 18. století, čili do éry klasicismu, a v českých zemích v té době se narodil Jan Křtitel Van Hál, konkrétně v Mechanicích. Později se dostal do Itálie, do Vídně, byl to vyhledávaný klavírní pedagog, napsal spoustu té instruktivní literatury pro děti, pro svoje žáky. No a my tedy si teďka poslechneme jednu z jeho mnoha klavírních sonatin a dvě věty, a bude to sonatina G-dur v podání Matěje Hakena. Thank you.
slyšeli skladbu barokní, skladbu klasicistní, romantickou, i 20. století bylo, ale ještě jsme neslyšeli žádnou skladbu jazzovou. Milan Dvořák je profesor kompozice na konzervatoři Jaroslava Ješka, která se právě specializuje na výuku tedy jazzové interpretace. A zajímavá taková věc je, že, a to se málo ví, že on třeba zkomponoval hudbu k filmu Zítra to roztočíme, Drahoušku. Tam má hudbu Milan Dvořák. Čili to bude jazzová etída číslo 5, taková trošku chopinovská, ale taky v podání Vítka Tošné. Thank you.
sestry je jméno, které bychom měli znát. Když se řekne baroko, tak si všichni vybavíme ta jména Bach, Handel, Telemann. Když se řekne klasicismus, taky si asi vybavíme Mozarta, že jo, Beethoven a Haydna. No a když se řekne filmová hudba, tak si vybavíme co? Já si třeba jako prvního vybavím Johna Williamse. A jako druhýho hned Alana Silvestriho. Je to jedna z největších hvězd filmové hudby. Napsal hudbu třeba k filmu Predátor. Mimochodem, kvůli té hudbě je to film, na který se dá koukat. Ta atmosféra, kterou ten film má, taková ta strašidelná, záhadná, to tomu dodává právě on. To prostě povznesl někam úplně jinam, kdyby ten film nebyl. Prostě si tenkrát na západě bez hudby, to bude nudná, banální záležitost. Teprve ten Morricone do toho dostal něco víc. No a kromě Predátora, to je třeba cesta, jak se jmenuje, cesta do budoucnosti, návrat do budoucnosti. Současná mladá generace ho zná, hlavně proto, že napsal hudbu k filmu Avengers, že jo. No a on byl nominován na Oscara za hudbu k filmu Forrest Gump. A právě to hlavní téma si teď poslechneme v podání Vítka Tešnera. Skladatel raného romantismu, který těch Lendlerů napsal hodně. A byl to žák Antonia Salieriho, myslím toho skutečného, ne toho v tom filmu, který je úplně jiný. No a
Lendler si poslechneme v podání Matěje Hakena. Thank you.
klasický klavírista a skladatel, napsal spoustu jazzových skladeb. Ta, kterou teď uslyšíme, jmenuje se George Was Best, pardon, netuším, proč se takhle jmenuje, tak je velice rytmicky náročná, hlavně v druhé polovině. Opravdu tam ten rytmus je velice komplikovaný, ačkoliv to možná může znít jednoduše, ta skladba je rychlá a krátká, to opravdu není vůbec rytmicky lehká. Takže Vítek Tošnar, George Was Best. Zkomponoval novosvětskou symfonii. Ne každý ví, že byla ve vesmíru. Louis Armstrong si ji vyžádal do rakety, když v roce 69 letěl na měsíc. A tu velice známou druhou větu Largo, tedy v klavírní úpravě, nám zahraje Karolína Štolbová. Yeah.
spoustu videí člověk, který se jmenuje Konstantino Carrara, on dělá takové zajímavé klavírní úpravy různých písní a sklade. A Vítkovi Tošnerovi se strašně líbila jeho úprava písničky Attention, kterou jsem do té doby vůbec neznal, od nějakého Charlie Puth. Takže Attention znamená pozornost. Vítek tuhletu skladbu hrál před 2 lety asi, bych měl říct. Že vlastně jsme se k tomu vrátili teďka, protože když tak jako vzpomínal, co byla jeho nejoblíbenější skladba, tak právě zmínil tuhle, tak jsme se k tomu vrátili, oprášili jsme to. Takže prosím tě, Vítku, o pozornost. Absolventům za jejich dnešní výkony. Myslím, že to Vítek uzavřel hezky tím attentionem. A já bych teďka poprosil všechny tři, aby se předstoupili.
mám Karolínu, než tu zlobu. Karolínu, ti gratuluji, bylo to s tebou moc pěkné a tady máš malou pozornost. Vítku, takhle gratuluji tému výkonu a k absolutoriu. Děkuji. Do třetice Matěj Hrken. Matěj, také gratuluji. A tady máš pozornost. Vysvědčení bude až příště. A teď můžete fotografovat. Zatím jste věc nás mohla vyfotit. Pardon. Tak já vám moc děkuji. Hele, vydržte ještě, já si vezmu svůj, počkej. Dobře. No, ty máš ten nejlepší foťák na mobilu. Ne? Na internet. To bude. Takže pozor. Teď. Ano, děkuji. Já vám děkuji a venku je pohoštění, takže jste všichni zváni a děkuji všem, kteří přinesli to nádherné, ty věci, co tam jsou, které úžasné. Taky děkuji za ty pětileté denní příjemnou. Rádo se spravím. Thank you.